Uplynulá sezóna byla zahájena zářijovým koncertem Jarmily Holcové a předního českého klavíristy Ivo Kahánka. Na koncertu byly sólové výkony, čtyřruční hra i hra na dva klavíry. V listopadu jsme měli možnost vyslechnout sólový výkon vynikajícího houslisty Čeňka Pavlíka, který se u nás již také představil jako člen souboru Garnieri Trio Prague. Z dalších koncertů jsou krátké ukázky. Předchozí sezóny nám zbývají dva neuskutečněné koncerty za měsíce březen a květen. Kateřina Englichová a Vilém Verka vystoupí v Malé scéně 17. září a Calliope Trio Prague má náhradní termín v úterý 27. října. V těchto dnech dokončujeme přípravu nové koncertní sezóny Kruhu přátel hudby 2022-2021. Všichni naši předplatitelé obdrží programovou nabídku a přihlášky do svých schránek koncem června. Ostatní budou mít možnost si vyzvednout v informačním centru Městského muzea v kanceláři kulturního centra, ale budou zveřejněny i v Českotřebovském zpravodaji. Všechny moc prosíme o odevzdání vyplněných přihlášek nejpozději 20. července. Předplatné přináší svým abonentům celou řadu výhod. Cenově je rozhodně výhodnější, než si kupovat vstupenky na jednotlivé koncerty zvlášť. Každý z našich abonentů má také po celou koncertní sezónu zajištěno své stále oblíbené sedadlo. Zvýhodněné abonentky nabízíme žákům základní umělecké školy a gymnázia. A další z výhod je 50% sleva na naše dva festivaly. Mezinárodní varhaní festival Zdeňka Pololáníka, který se uskuteční na podzim, a festival Benevic, který se bude konat v dubnu příštího roku.
No já věřím, že bude stejně dobrá, ne-li lepší jako ta minulá, i když ta ještě neskončila. V podstatě nás bude čekat 7 koncertů a jeden koncert bonusový, což je taková novinka, kterou chceme vyzkoušet. V září bude zahajovací koncert opět věnovaný českotřebovskému muzikantovi. Tentokrát to bude Karel Hampl, houslista, který přijede se svou manželkou, která ho bude doprovázet na klavír, a vynikající slovenskou sopranistkou Michálou Kubištalovou. V říjnu bude Pololáníkův mezinárodní varhanní festival a doplňkový koncert vlastně z jara. V listopadu bude taková podsta Ludwigu van Beethovenovi v koncertu flétnisty Jana Ostrého, který se nám tady představí opět po několika letech. V prosinci nás bude čekat koncert, který bude takovou zkouškou, možná navázáním na koncerty, který tady u nás po spoustu let produkoval Václav Hybš, což je trošičku něco jiného, než je klasická komorní hudba, ale bude to koncert jednoho jeho bývalého zpěváka Štěpána Růžičky a bude to koncert tenorová antidepresiva a při tomto, myslím si, velmi zajímavém večeru se představí swingová kapela společně se smyčcovým kvartetem, což je takové netradiční spojení, a zazní světové šlágry tenorového repertoáru. V druhé polovině sezóny začneme špičkovým koncertem předního českého houslisty Josefa Špačka, kterého doprovodí na klavír Miroslav Sekera, který je nám dobře známý už z loňské sezóny. Další koncert únorový bude Mládí Slavic Trio, což je dechové trio, které sbírá už mezinárodní ocenění na různých soutěžích. V březnu nás bude čekat, myslím si, že taky velmi zajímavý koncert i s takovou lektorskou výukou violončelista Jiří Hošek se svou dcerou Dominikou Weiss-Hoškovou. Mohli jsme je vidět třeba i v rámci benefičních adventních koncertů v České televizi. No a v dubnu, kdy bude probíhat Benevicův festival, tak jsme ještě zařadili na začátek dubna koncert tří bývalých žáček místní Zušky, nyní konzervatoristek, se kterými v druhé polovině koncertu vystoupí orchestr bývalých žáků Českotřebovské Zušky. No a jako taková třešnička na dortu bude závěrečný koncert, kdy přijedou tři excelentní solisté, kteří se představí v triu. Bude to houslista Leoš Čepický, violončelista Michal Kaňka a ikona klavírního umění Ivan Klánský. S rozhovory s umělci před každým koncertem budu pokračovat, protože si myslím, že je to pro naše posluchače vítaná záležitost, protože se už dopředu vlastně dozví trošku něco jak o těch vystupujících umělcích, tak o tom, co může být vlastně na programu koncertu. A tyto rozhovory vychází jak v Českotřebovském deníku, tak se snažím dávat je i do Českotřebovského zpravodaje a potom vychází ještě v každém programu ke koncertu. Tímto bych vás chtěl pozvat na všechny koncerty nové sezóny a neváhejte, protože míst je omezený počet a 199 lidí, to je jako nic.